dalšího videa. Dneska tu máme další hru, která se právě jmenuje Momo, prostě nějaká rovka. Název Momo, dáme těžký název. Dáme tohle prostě nějaké AG, jim 20 roku, dáme tohle baby. Jako AC prostě Momo, jako rovka, jako rová hra. Dáme AC, vy když sledujete, že vás stále série nadále baví horovky, Granny, Granny Moni, Elonan a tak podobně. Prostě je to Momo dvojka, nějaký barák, velký jas, jasně, moment, velký jas. Dneska je úterý, vyjde sám jiné, dneska je pátek, dneska upraví, vyjde nám pondělí, možná úterý, vyjde kap zročený, jasně. Se to seklo, snad to bude fungovat, snad to dáme právě tu hru a dohráme právě tu hru, názvem Momo. Dvojka, co nějaké stavení, lose, jaký number, to nefunguje aplikaci, u systém, nedáguje aplikaci, lose, už to funguje, nějaký barák, co je ten Momo, seká se to, esekej se, pane bože, postel, reálně jsem schovaný, OK, postel a nikam nic, prostě tma, je ráno, já fakt nevím, co řeknu dělat si za den, je večer, hraju to noci, takže hrajeme to noci, přátelé, já se noci nebojím a prostě to hrajeme v noci, to je část nějaký nůž, máme nůž, co teda je telefon, co je ten Momo, oh my god, co je, ten Momo, už se vracím na Tomky Zák právě rovky, názvem Momo, tam je křížek, co je ten barák, ten pokoj, oh my god, můj postel, můj pokoj, už je tmá, nesekej se, to je zbytov. OK, nějaké baráky americké. Co máte kudy, já si dělat to nevím, baterku máme, mám flashing, křížek, ten baterka mobilu, dáme tohle, yes, máme to, křížek, jak to že, nemám žádný kej? Nemám žádný kej, prostě se vracím na kanál Tomky Zák, právě Momo, horovky, další horovky, psátelé. Nemám kej, Česka, OK, mám Česku, kde je Česka reálně, máme kříně, nábytek a nikam nic. OK, my to rádi, že mám získat nějakou Česku, ale Česka tu bohužel není, jině Česka je tále, ta píčovina, je tále bedna, prostě Česka, já si šublíky můžu preskumat, to vypneme. Nesekej se, nastaň prosím, yes, je tu kamera speed, co je tohle, ta kamera ne zpátky, dáme tohle na minimální mzdu, ok, je tu English. Na panové už to běží, je to prostě Momo dvojka, to dneska upravím, vydám na pátek, možná sobotu, ne pondělí, možná úterý, vyjde kam se točí, já jsem kecám, prostě pondělí to vydám. Je tu Momo dvojka, snad to dáme, snad to jdeme právě tuhle hru, nebo tuhle rovku názvem Momo dvojka, a dám nevím těžký název, osekni se baby, osekni se, snad to dáme, pojď. Čekám stále ani kanič, to není normální. To není normální, yes, funguje to, už je světlo, baby, už je světlo na 100%, nějaký obraz, nějaká lampa, svítí sluníčko, yes, funguje světlo, přátelé, yes. Mám pizzu, což jsem plný, pizza, restaurante a zamčeno, že jo, zamčeno, dáme tohle 60 SPS, dáme tohle, funguje to, já jsem si vyspat. Já se musím vyspat reálně, takže bude tma, nebude světlo, ale bude tma, se musím vyspat právě to chvíli. Vyspíme se, budeme mít baterku, budeme mít prostě mobil a ještě jednou bude happy, všechno bude pohodě, jasně se zatráme, OK, musím vyspat znovu, asi diváci ne, to nefunguje takto reálně, spát nemůžu, máme baterku, prosím, OK, Česka, oh my god, máme mobil, zatráme mobil jako Momo, OK, baterka, Momo, čekáme stále, Acep, co je ten Momo, Acep, Žižek, Česka nějaká by tu měla být, nějakým kejem, Česka, nějaký kej, cože, what the hell is poink, stůl, máme stůl, baby, máme stůl, pojď, kousek, máme něco, to je fotka Moma, oh my god, to nechci dělat, hudba nefunguje, nebo spíš, ten zvuk nefunguje, oh my god, jasně, zvuk nefunguje, to je fotka Moma, Momo, mám to, tak to nefunguje reálně, křížek a Momo, ta fotka si nejde, oh my god, stůl ani kanič, pravítko, reálně další věci, pane bože to rozbít, ty vidíte sami, to jsem já, Tomky Zák to nevidíte, sorry, vadí, OK, obrazy, zrcadlo, jak to, že nemám obraz, vynikající, další píčoviny, help me, papírus, cože, Momo prostě nepíše, dáme pryč tohle baterku, jasně šublíky, preskumáme a spadlo to.
Co spadlo reálně, můj jacomoment, co spadlo? Jasně šublíky, preskumáme, na flex můžu, jasně to spadlo tohle, tahle blbost spadla. Pojď, baterka, funguješ? Yes, funguje, bedna, nic tu není, jasně, šublíka, taky nic není. Moment, jacomoment, moment, moment. Tak to není ono, tak to není ono, pane bože, tak co to je reálně, pojď, musím spát. Dream. Spadnu můžu, cože? Ne, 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 píčovina, nesekej se, jasně, teda nevím, co mám dělat. Oh my god, tak skáčeme, obraz, mumo, cože, nenote bok, obraz, máme obraz, prosím. What the fuck, jak to funguje reálně? Něco, moment, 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 diváci, moment, máme něco, máme obraz, který si nejde, venice, teda bohužel funguje, už je rozbitá, nábytek. Další věc máme, se to je reálně, se tohle, to nefunguje, tak nevím, co mám dělat, velice, velké zklamání, prostě nic, reálně, nic tu není, knížka, co nepoužije, jasně, nějaké obrazy se nepoužijou, mikrovlnka, nic nefunguje, jasně, cože, můžu běhat, prosím, můžu tady jít, prosím, pojď. Jak open, jsem v zamčený místnosti, už to funguje, to je Momo. Oh my god, a jsem mrtvej, nebo jsem mrtvej, cože, to byla moje místnost, hlavní místnost. A jako jsem omráčený, dobrá, pojde, jsem omráčený, tláčám přes nějakých 8 minut, nevadí, snad to dáme, snad to jdeme, pokud ne, naštvaný, tak to rychle si právě užijte. Tam je Momo, nějaký barák, opuštěný barák, uprostřed lesa, nějakého města, snad to dáme, baby. OK, byl jsem mrtvý, yo are dead, jsem mrtvý, dáme 3 agin, cože, reklama, co pozerat, dáme hrát toho znova děláci, já nevím. Hrát toho znova, ale co pozerat reklamy, hrát toho znova, bohužel děláci, trochu znova, cože, hrát toho znova, prostě je to nejhorší právě vytvořená hra, Momo, čekáme stále prostě, je to Momo, hrát znova, nehrát znova, pohodě, nehrát znova, tam je propadlina, tu nechci jít, Momo, pojď, zamčený. Papírek máme, máme help me, mám papírek, to chci dávat, fajně co mám dělat, čumlíky presku máme, knížky padají, to nechápem, knížky pojď. A je tu Momo, jasně, triagin, dáme to dělat, co jeho sledujete a my se možná u další právě z této série, názvem Momo, je to prostě back to menu. Na panové bude právě to ještě jeden díl a bohužel další díl už to neplánu, prostě bude to krátká série na dva díly, to bude stačí, prostě to Momo sami, prostě Momo a ta zatím čau čau.